Dobrý den, moje jméno je Roman Juřík a připravil jsem si pro vás dnes trénink v založení na principech dynamické neuromuskulární stabilizace. Jedná se o terapeutický koncept, který je vhodný jak pro úplné začátečníky, tak pro profesionální sportovce jakožto kompenzace. Skvělý je naopak i pro lidi, kteří trpí například bolestmi zad anebo jsou po operacích. Dneska si ukážeme některé z cviků vývojové řady, které vlastně vytvořil pan profesor Kolář. A doufám, že tyto cviky pro vás budou dostatečně zábavné a motivující a zároveň vám třeba pomohou od bolesti zad a nebo vám pomohou zlepšit vaši sportovní výkonnost. Tak v dnešním tréninku začneme poměrně jednoduchým cvikem hned na začátek, ale jak říkám, nemusí to být úplně jednoduché pro každého. Jsou to 3 měsíce na zádech, neboli takzvaný mrtvý brouk. Co je důležité vlastně v této chvíli? Pro nás, co nás primárně vlastně zajímá, je vlastně pozice zad. Přičemž my vlastně budeme chtít udržet neutrální pozici zad. To znamená, nechceme výrazňovat hrozu, ale ani naopak nechceme zbytečně záda protlačovat do podložky. Já tady teď na Dominikovi ukážu tu výchozí pozici, která vlastně bude pro to naše cvičení klíčová. Jinak ještě bych doplnil, že se vlastně jedná o jeden vlastně z prvních cviků vývojové řady, 3 měsíce na zádech. Dominiku, prosím tě zvednout nohy pomalinku plynule nahoru. Tak, zvedneme. Jo. Samozřejmě pro někoho, kdo může mít třeba problémy se zády, jo, nebo není ještě, nemá ten svalový aparát dostatečně vycvičený, je lepší varianta nejprve zvednout jednu nohu, potom přidat druhou nohu. Samozřejmě u někoho, kdo je silnější, tak může rovnou přejít do té pozice, kdy zvedne obě dvě nohy nahoru. Jak jsem říkal, zajímá nás udržení vlastně neutrální pozice páteře, hrudník a břicho jsou také v jedné rovině, takže nám tady nikde nevystupují žebra. Kyčle jsou v mírné zevní rotaci a paty jsou o něco výše kolena. Nohy si můžeme lehce přitáhnout k tělu a poslední věc, která nás bude zajímat, jsou nastavení rukou, mírně vytočíme vně. Tak a teď pomalinku začneme prodýchávat břicho. Dýcháme opravdu všude. To znamená, nejenom se nadechujeme do toho břicha, že by se nám vlastně zvedalo pomalinku plynule nahoru, ale opravdu chceme to břicho prodechnout jako jeden celek. To znamená i tady, ale i tady vzadu. Ramena držíme hezky na podložce, hrudník se nám nezvedá a teď pomalinku prodýcháváme. Takže tohle je naše vlastně první ta vývojová pozice, 3 měsíce na zádech, neboli také mrtvý brouk. A od této pozice potom budou vycházet další cviky, které vám později ukážu. Přejdeme teď pomalinku k cvičení. Začínáme teda ve 3 měsících na zádech. Pomalinku začneme prodýchávat břicho, nádech, výdech. Nejprve zvedeme jednu nohu, potom přidáme druhou nohu. Jak jsem říkal, pokud někdo už silově silnější, tak klidně může začít tím, že zvedne obě dvě nohy nahoru, ale já za začátku určitě doporučím začít nejprve jednou a potom přidat druhou nohu. Tak prodecháváme pomalinku plynule břicho a první věcí, kterou začneme, bude, že jedna noha bude pomale plynule dolů. Ťukneme patou o podložku, nádech a s výdechem vracíme. No. Druhá noha, nádech. V začátcích určitě nedoporučuji zbytečně natahovat tu nohu. Klidně si právě držte zhruba nějakých 90, možná o něco víc, 100 stupňů mezi tím lýtkem a zadní stranou stehen, než abyste tu nohu úplně natahovali, protože potom se tam zbytečně zvětšuje ta páka na ty záda. Takže klidně opravdu držte ty nohy takhle lehce pokrčený, úhel v koleni se nemění a jediné, co pracuje, jsou vlastně v této chvíli kyčle. Takže pomalinku plynule nádech do břicha a výdech vrátí zpátky. Jo. Zase hlídáme si ty záda, zbytečně se nám tady neodlepujou, ale ani s nimi netlačím dolů do podložky. Nádech a výdech. Tak, teď se přemístíme k druhému cviku. Pozice je pořád stejná, 3 měsíce na zádech. Zvedneme jednu nohu, druhou nohu. Přidáme obě dvě ruce pomaly do předpažení. Ruce jsou lehce pokrčené v loktech. Ramena stáhneme dolů na podložku. Tak.
Teď zkusíme o něco náročnější cvik a to bude ruka, noha, křížem. Takže v této pozici toho mrtvého brouka budeme plynule rukou, například pravou rukou za hlavu a levou nohou také na podložku. Ten pohyb začínáme s nádechem a nahoru se potom vracíme s výdechem. Zase obtížnost si určujeme rozsahem pohybu. Pokud by se to někomu zdálo příliš obtížné, můžete ten rozsah zkrátit, to znamená klidně jenom pár stupňů, jo, z toho předpažení, nemusíte opravdu jít až do toho vzpažení, kde se ta ruka dotkne té podložky a s výdechem vrátíš. Pomalý nádech, ruka, noha a výdech. Ještě jedna věc, co je důležitá, zkuste tyhle ty pohyby sladit dohromady tak, aby šly současně, nebo aby šla současně ruka i noha. Tak, začneme teď třetím cvikem. Pozice je opět stejná. Ruce a nohy půjdou do před tělo, do předtažení. Tak, takže v této výchozí pozici půjdeme obě ruce za hlavu současně s jednou dolní končetinou. Opět tento pohyb začínáme s nádechem, že nádech do břicha a výdech vrátí zpátky. Výdech. Pomalý nádech, obě ruce a výdech vrátí zpátky. Všimněte si, že opět tento pohyb je současný, to znamená ruce i ta jedna noha dojdou na tu podložku, do té krajní pozice v jeden moment a zase v jednu chvíli se potkají nahoře. Nádech a výdech. Opět, pro koho by toto cvičení bylo na začátek příliš těžké, můžete si to rozdělit, že třeba půjdete zvlášť ruce, zvlášť nohy, anebo tento rozsah pohybu můžete výrazně zkrátit. Ukážeme si čtvrtý cvik, takže opět zase obě ruce, obě nohy nahoru. Zrovnáme si to. Mírná zevní rotace v kyčlích. Zarovnáme hrudník břišní stěnou. Prodechneme břicho. Tak, stáhneme dolů ramena. Tak, ruce před sebe. Tak. Teď zkusíme cvik, při kterém se dlaní opřeme o koleno křížem a vyvineme lehký tlak. Teď při tomto cvičení se nám zapojí daleko více šikmé břišní řetězce v porovnání s těmi předchozími cviky a prostřídáme ruce. Zase můžete provést jednu, dvě série s tím, že zatlačíte stejnou rukou do kolene, anebo samozřejmě to můžete střídat. To znamená jednou půjdu pravou rukou do levého, potom prostřídám a zase prostřídáme. Výdechem zatlačím. Nádech. A výdech. Poslední cvik z vývojové řady, takhle na těch zádech. A poprosím Dominika, aby nohy zvedl nahoru. Teď zachováme tu neutrální pozici zad na podložce a budeme vytáčet nohy kousek doprava a potom dolů. Opravdu jenom kousek a s výdechem vrátí zase zpátky. Opět se nám při tomto cvičení hezky aktivují ty šikmé břišní řetězce. S nádechem jdete do strany a s výdechem plynule vrátíte. Ramena na podložce, s nádechem nastartujete ten pohyb. Pomaly natáčíš, výdech. Pro ten pohyb je minimální, takže se jenom trošičku vlastně natáčí ta pánev, aniž byste se vlastně tady hnuli jakkoliv v tom hrudníku. Takže hrudník, lopatky jsou neustále na zemi. Nádech do strany a výdech vrátíš. Super. Co se týče závěrečných doporučení k mému tréninku, doporučuji začátečníkům cvičit okolo zhruba 20 sekund s tím, že pauza bude zhruba 20 až 30 sekund, takže bych zachoval tu pauzu o něco delší. Naopak, co se týče pokročilých cvičenců, tak bych se nebál tu cvičební jednotku o něco více prodloužit. A můžete cvičit třeba 30 až 50 nebo i jednu minutu a naopak bych potom zkrátil tu pauzu, která se potom může pohybovat v rozmezí 20 až 30 sekund. Věřím, že se vám moje cvičení líbilo, že si ho zacvičíte i v pohodlí domova. Budu se na vás těšit u dalších videí. Mějte se skvěle a sportu zdar!